Gentlemen, welcome on the sports show Steel Timber Sports with Martin Komárek. Dámy a pánové, vítejte na sportovní show Steel Timber Sports s Martinem Komárkem. Dámy a pánové, hezké už odpoledne. Vám všem tady v Pardubicích na Friends Festu. My děkujeme všem pořadatelům, kteří dovolili, aby tady mohl být Timbersport, kteří se o to pěkně postarali. Steel Timbersport vám teďka tady předvedeme přímo na pódiu a předvedou to tři velký borci. Já vám tomu všechno budu říkat, jak to všechno probíhá na závodech, co jaká disciplína obnáší a tak dále. Teď si pojďme představit právě Timbersport. Před 35 lety to vzniklo v Americe, je to dřevorubecký sport, no a přerostlo to takovou krásnou adrenalinovou disciplínu, kterou dneska tady uvidíte, a je to 6 disciplín. A některý si budete moct zkusit i vy. A pozor, když budou děti dávat dobrý pozor a budou mít děti dobrý pojištění, tak i děti si budou moct zúčastnit. Tak, pojďme se teď podívat na sportovce. Prvním sportovcem dnešního klání je borec, který se na letošní mistrovství České republiky ve Frenštátě pod Radoštěm umístil na 8. místě. Takže patří do top 10 České republiky. Vítěz Soukup z Krkonoš. Druhým sportovcem je ten, který patří mezi českou špičku. Nás reprezentuje ve štafetě, české národní štafetě, Honza Holub. A na závěr ten, co už tady něco řekl, asi ten prostě nejlepší ze všech, protože to je, poslouchejte pozorně, jo? Vícemistr světa a několikanásobný mistr Evropy v Timbersportu, pan Martin Komárek! Tyto tři borci vám ukážou 6 disciplín Timbersportu. Ta první se bude týkat špalku, který leží takhle hezky připevněn. Je to disciplína, která se jmenuje Underhand Chop. Borci budou takhle stát a přesekávat špalek, který má v průměru 32 cm. A budou přesekávat z jedné a z druhé strany, dokud tu nebude kompletně přesekaný. Používáme sekery, které jsou speciálně vyrobené na tuto disciplínu. A je to speciálně od novozélandské firmy Tuhatahy, která se tady stará o ostří. Ostří se to pod úhlem 14 stupňů, taková žiletka má 11, takže je to i srovnatelný, takovouhle sekerou se krásně i oholíte. No a kdybyste se ptali po ceně, tak tréninková sekera na tento sport, na tuto disciplínu je zhruba 4 až 5 tisíc korun, no a závodní třeba až 20 tisíc korun, takže to není vůbec nic levného. Takže borci jsou připravení, je to Honza Holub a taky Martin Komárek a ukážu vám disciplínu, která se jmenuje Underhand Chop, přesekávání ležícího kmene. Jak už Martin předeslal, tak si bohužel natáhnul jeden sval takový velice důležitý, tak uvidíme, jak mu to nakonec v této disciplíně bude. Tak Honza Holub ještě si něco upravuje, jak vidíte, mají připravený takzvaný nášlapníky, mají dokonce i takový speciální ponožky timbersportňácký, kdy večerou náhodou ta sekera někam ulítla, kam by neměla. Tak a teďka musíme s vámi ještě natrénovat startování. Startuje se totiž na 3, 2, 1, go. Já řeknu jenom 3 a vy řeknete 2, 1, go. Tak to zkusíme nejdřív na nečisto, jo? 3, 2, 1, go! Jsem Selek Honza. Tak jdeme na ostro. Zdenda má připravenou muziku, jedeme. 3, 2, 1, go! A pojďme kluky k němu podpořit, protože Honza Holub a Martin Komárek teďka potřebují nabít sekery. Vaší podporou potlesk. Cokoliv! Honza Holub a Martin Komárek! Disciplína Underhand Chop! Martin otáčí z druhé strany! Tak Martin Komárek na dnešní show Steel Timbersport. Martin Komárek! Honzo, pojď! Sekej to tam! Přesekáno! Borci dostanou 15 sekund na to, aby si mohli zahřát motorovou pilu. Přesně tak, jako na závodech. Martin má vyznačeno, vidíte taky.
15 seconds for warm-up with sauce. A teď je potřeba, abyste startovali opravdu hodně nahlas, protože kluci mají neprůřezný kalhoty, mají samozřejmě sluchátka, mají i brýle, takže je potřeba co nejvíc nahlas. Tak jedeme! 3, 2, 1, go! Vítěz Soukup a Martin Komárek. Dokonce Vítěz Soukup ve Frenštátě pod Radoštěm na mistrovství České republiky v této disciplíně Stoxo zvítězil. Měl úžasný čas. Takže Vítěvi ještě jednou velká gratulace.